Střední škola průmyslová, hotelová a zdravotnická Uherské Hradiště. Ve našich studijních a učebních oborech je vaše budoucnost. www.sspz.uh.cz. Strojírenství je s Českou republikou spjaté už po generace. Pomyslného vrcholu v této technické disciplíně naše země dosáhly zřejmě v době Československé republiky, kdy jsme se mohli řadit ke strojírenským velmocem. A tehdy možná také vzniklo známé rčení o zlatých českých ručičkách. Platí ale stále? Je totiž dobře známým faktem, že zájem o studium technických oborů prudce klesá. Pociťují to učiliště, střední i vysoké školy a brzy to zřejmě pocítí každý z nás. Jde přitom o velký paradox. V době, kdy tolik lidí jen marně hledá práci, patří totiž technici a strojaři obzvlášť dlouhodobě mezi takzvané horké zboží. Jsou tady obory, po kterých rozhodně poptávka je a naopak chybí lidé, kteří by tyto obory byli schopni vykonávat. Když se podíváme na nejčastěji nabízená volná pracovní místa, tak ty strojírenské profese jsou tam velmi často. Střední škola průmyslová, hotelová a zdravotnická v Uherském Hradišti se ale snaží studiu technických oborů vrátit za šlílesk. Velkou pomocí je jí přitom jeden z projektů Evropské unie, administrovaný Zlínským krajem. Jeho zkrácený název zní Centra vzdělávání a zapojilo se do něj celkem 16 středních a 70 základních škol. Smyslem tohoto projektu je trošičku doplnit, popřípadě zasuplovat chybějící technickou a polytechnickou výchovu žáků na základních školách a samozřejmě také popularizovat technické vzdělávání mezi žáky základních a středních škol. První takovou základní aktivitou je přímá výuka žáků základních škol v nově vybavených a modernizovaných dílnách naší školy, kdy tedy žáci ze základních škol, partnerských základních škol, chodí na naši školu a něco si vyrábí, dělají v dílnách. Dále je to přímá výuka žáků také ve firmním prostředí, protože budeme mít firmní partnery, kam žáci zavítají, a také přímá výuka žáků základních škol v laboratořích fakultní školy, naší fakultní školy Univerzity Palackého v Olomouci. V rámci projektu jsou zájemcům k dispozici i zajímavé volnočasové aktivity, například kroužky kybernetiky s robotickými stavebnicemi. Díky evropským financím bude moci škola také pořídit 3D skener, měřící techniku nebo gravírovací stroj. Velmi podstatným efektem je především přímá zkušenost žáků s technickým prostředím. Na řadě základních škol ta technická výchova úplně vymizela a pokud ti žáci nemají doma nějakého rodiče kutila, který by je k tomu přivedl, tak vlastně on vůbec neví, co to obnáší. On vůbec nezjistí, jestli ho to baví, nebaví, jestli mu to něco říká nebo neříká. Bohužel v našich televizích se víceméně jenom vaří, ale o technice, kterou by viděli ti žáci základní škol, tam není nic. V Uherském Hradišti je možné studovat strojírenství v oboru počítačová grafika a design i počítačová podpora konstrukce a výroby. S těmito obory pak úzce souvisí i tzv. Technické liceum. Studenti se už od prvního ročníku učí především zvládnout práci v sofistikovaných grafických programech CAD a CAM. Příložníkům a rýsovacím prknům totiž už dávno odzvonilo. Tady se nacházíme na učebně, která byla pro toto zřízená. To znamená, učebna obsahuje nejenom data projektor, interaktivní tabuli, která právě slouží k výuce té teoretické části, ale obsahuje tato učebna i počítače s programy od firmy Autodesk, a to profesionální programy Inventor Professional, na kterém se studenti učí modelovat prvky, modelovat součástky. Funkčnost součástky mohou studenti ihned ověřit pomocí 3D tiskárny, která zvládne během krátké chvíle vymodelovat prakticky cokoliv. Budoucím strojařům nechybí praxe, přímo ve škole se naučí programování CNC strojů i zacházení s klasickým nářadím ve školní dílně. Podstatnou součástí studia je pak praxe v některé z renomovaných firem v blízkém okolí, například Uherskobrodské hydromě nebo ve společnosti Formica v Dolním Němčí. Naše společnost Formica se zabývá třikováním plastů, to je hlavní náš obor, vývojem plastových dílů a vývojem třikovatných forem. Naše společnost spolupracuje s průmyslovkou Uherském Hradišti. Žáci k nám chodí na praxi, kde si mohou vyzkoušet nastavení vstřikovaných forem, nastavení vstřikolisů a taky v kovoobrábicí dílně si mohou vyzkoušet jednoduché frézování, soustružení a jiné.